Tak jenom vyčíš se tam, jak. Ty bych chtěl kameru na nás započít. Píšám, že? Ale ty jsi napíšal! Proč? Kurva! Co to bylo? Já bych vymýšlel. Ty jsi už jo, ale tak moc jsem to nechtěl. Víte, jak moc jsem to nechtěl. Tak, ne, ještě se jsi na to antitalent, teda talent. Já jsem na zapínač pod písně, kterým je antitalent, vole. Ona mi vole rozepla pod písně, kvůli půl hodiny, jsem to jako cvakala. Jednou rukou, má je to? Já rozepnout jo, ale zapnout ani piču.